úvod říct, jak se dívám do publika, že možná budete mnozí zklamání, protože toto bude odborná přednáška. Tak jak jsme ji prezentovali na několika vědeckých konferencích, jenom jsme to přeložili do češtiny. Až v závěru se pokusíme to trošku jako zpřístupnit tady pro lajky. Nicméně vidím tady jako řadu svých studentů, tak ti tomu budou rozumět. Pro nás, kteří mechaniku děláme, je mechanika velice zajímavá, ale chápu, že pro vás asi nebude. A kromě toho my nebudeme také prezentovat žádné konspirační teorie. Ani tu oficiální, která je prezentována americkou vládou, ani žádné jiné. To, co budeme my prezentovat, to je mechanika, čistá věda. To znamená, my se zajímáme jako to, jak vlastně budova má správně padat. Jak má padat tak, aby byla v souladu se základními zákony mechaniky. Což moji studenti ví, které to jsou. Jsou to zákony o zachování. Zákony o zachování hmoty, zákon o zachování energie a zákon o zachování hybnosti. Na to stojí celá mechanika. Žádné jiné zákony my k řešení nepotřebujeme. Já bych na úvod Martina si může teďka sednout, tak bude také můj, protože já musím říct, že toto je kolektivní práce, to není moje práce. Vidíte tady autory, přičem hlavním autorem je Martina Juráková. Já bych na úvod se pokusil tady prezentovat 3 krátká videa, která jako ukážou, proč vůbec jsme se této problematice věnovali. Takže toto toto bude palác severní budovy. To asi trochu zkrátíme, protože mám jenom 20 minut a to je teda dost na fest. Takže... Furt běží to video. Prosím? Že to video furt běží, no, ale když... Úplně dolů, no. Takže to byl severní věž, to byla jižní věž. Tak toto je vedlejší. Takže severní věže.
No a teď to je zajímavé, že dost lidí jako neví, že spadla ještě třetí věž ve stejný den. Tady to je budova VTC 7 a to je ona. Padá. Do ní nenarazilo nic. Že spadla, jako sešla s tím věkem. Já studentům prostě říkám, že tu mechaniku se učíme proto, ne proto, aby byla pravdivá, protože oni ví, já jim nelžu, oni ví, že ve všem jsou nějaké chyby. Ale aby ty chyby byly malé, aby byly tak malé, aby těch budov padalo málo. Aby padala jenom asi 1 na -7. Takže to by byla teda skutečně velká náhoda, kdyby takhle spadla. Takže to byly 3 budovy, které spadly ve stejný den. Takže my jsme se rozhodli, že to zase pustím ten PowerPoint. Dívejte se, ta práce se jmenuje Dynamická analýza pádu výškové budovy. Čili ne dvojčat, ale obecně se zajímáme, jak má výšková budova se padá. V souladu se základními zákony mechaniky, čili, jak už jsem říkal, žádné konspirační teorie, nebudeme se bavit kdo, co, proč, ale budeme se prostě bavit o tom, jestli ta zpráva NIST, čili zpráva Bažantovy komise, jestli odpovídá jako realitě a základním zákonům. To je drobný výsměch, takže, já nevím teda, jestli, no, já budu sedět, jestli vám to nevadí. Co budeme prezentovat? Budeme prezentovat především odvození a vyřešení diferenciální rovnice pádu výškové budovy. To řešení bude prezentovat tady kolegyně Martina Juráňová, která se na tom hlavně podílela. Potom budeme prezentovat 2 počítačové simulace 2 nezávislými programy. A uvidíme, že výsledky jsou v souladu zhruba v rámci těch odlišností přístupů s řešením té diferenciální rovnice. Toto v tom červeném rámečku, to je rovnice rovnováhy, včetně započítání setrvačných sil. Má to tady 5 členů, to je dynamická rovnováha. A my si tady teďka každý jednotlivý člen budeme prezentovat. G je tíha části budovy nad daným místem X. Fn je odpor, který kladou v pádu budovy sloupy. Fm je odpor způsobený nárazem padající hmoty na nehybnou hmotu. Co se děje? Když hrajete kulečník a šťouchnete do jedné koule, tak když narazí centricky do druhé koule, tak co se stane? Tak ta první koule se zastaví a ta druhá koule převezme tu rychlost té první koule. Bude zachován zákon o zachování energie, či kinetická energie zůstane konstantní, a bude zachován zákon o zachování hybnosti. A to je za předpokladu, že ty koule jsou dokonale pružné.
A jestliže dokonale pružné nejsou, třeba jsou to koule z bláta, tak co se stane? Ty se od sebe neodrazí a po nárazu se budou pohybovat stejnou rychlostí, ale protože mají dvojnásobnou hmotu, tak ta rychlost bude poloviční. Čili jestliže začne padat z nějakých důvodů horních 14 pater a narazí na dalších 14 pater, pak se rychlost toho pádu sníží na polovinu, tak jako u těch kulečníkových koulí. FC, to je viskozní útlum. To nám prostě charakterizuje vlastně disipaci energie při tom procesu. Tam musíme říct, že je největší jako neznámá, jak brát konstantu tohoto diskuzního útlumu. U toho FM ne. FM to je naprosto teoreticky čisté, tam jsme nemuseli zavádět žádný parametr, žádný koeficient. No a FA to je setrvačná síla padající hmoty. Teďka si rozvedeme jednotlivé parametry. Tíha budovy nad výskytem působící na spodní část. Tak, tu nahradíme tímto součinem. M krát G, M je hmota nad místem X, G je gravitační zrychlení a beta to je poměrná část hmoty budovy nad místem X, původní, která svou tíhou působí na spodní část. Čili v tom není ta hmota, která odpadává vedle. A my si ukážeme, když budeme diskutovat faktor beta, my si ukážeme, že té hmoty, která padá jako vedle a už nepůsobila, bylo poměrně hodně. FN. Odpor sloupů. Odpor sloupů jsme vyjádřili tímto součinem. MG, protože ty sloupy jsou dimenzovány na tu tíhu té budovy nad místem X. Jsou dimenzovány na tu tíhu, ale se stupněm bezpečnosti. To S to můžeme zhruba nazvat stupeň bezpečnosti, ale přesně je to poměr mezní síly sloupů k aktuální síle ve sloupech v okamžiku pádu. Byl by to stupeň bezpečnosti, kdyby v současné chvíli tam byl i nějaký hurikán, seismicita, no a taky kdyby tam bylo veškeré užitné zatížení, na které to bylo dimenzováno. Což znamená na každý metr čtvereční, dejme tomu 500 kg prostě užitného zatížení, čili všichni zaměstnanci by museli být přítomni mimo jiné a tak dále. A to kappa, to je součinitel mezní síly charakterizující střední hodnotu. Čili já vám ukážu na grafu, prostě dělali jsme testy, jaký asi má charakter pracovní diagram, čili diagram, na kterém na vodorovné ose je deformace, na svislé je síla, jaký asi má charakter a z toho podle věty o střední hodnotě nám charakterizuje to kappa, to je poměr té mezní síly k aktuální síle. To si pak rozvedeme kvantitativně dále. Odpor nehybné hmoty. Setrvačná síla nehybné hmoty v čase dt na rychlost v, čili ona za čas dt, což je jako nějaký diferenciální úsek toho času, se zrychlí z nuly na v. Takže zavedeme tam nějaké zrychlení a s hvězdičkou a to bude v lomeno dt. To je to zrychlení ne té padající budovy, ale to je zrychlení vždycky každé té hmoty dm, na kterou to narazí. Tady jako s uvážením, že v rovná se dx podle dt a dosazením dt můžeme výraz pro fm upravit takto a zavedeme tam parametr μ, což je poměr dm podle dx, liniová hustota budovy.
Dále už zmíněný viskozní útlum, čili útlum závislý na rychlosti. C je faktor viskozního útlumu a tady musíme jasně říct, že to je velká neznámá. Konzultoval jsem to s různými jako dynamiky, každý měl trochu jiný názor, takže toto je velice diskutabilní a proto i v té studii jsme dělali to, co je brali od naprosto minimálního až do poměrně jako značného. A bude to potom v tabulce ukázáno. Setrvačná síla padající hmoty, ta je jasná, ta plyne ze zákona o zachování hybnosti a jenom tam je zavedený už ten zmíněný parametr beta, protože část té hmoty už jako je mimo té budovy. Tu prostě už neuvažujeme. A zase s uvážením, že dt rovná se dx podle v, tento výraz upravíme na tento výraz. Když dosadíme všechny vztahy, které jsme si výše uvedli, dostaneme, toto je ten součet, jak tam bylo těch 5 čísel, teďka to máme převedeno na výrazy, v každém se vyskytuje hmota nějakým způsobem. A jestliže tuto rovnici vydělíme rychlostí a hmotou, tak se nám to upraví na tuto rovnici v červeném rámečku, což bude základní tvar diferenciální rovnice, která musí být řešena. No a ono se ukázalo, že přesné řešení v uzavřeném tvaru nedosáhneme pro obecný tvar, že to je možno jenom, když vynecháme jako viskozní útlum. A ještě tady jako uvedu, že jsme zavedli parametr B pro jednoduchost, který se rovná G, to je gravitační rychlení, a v závorce beta minus S krát kappa. No a teďka bych předal slovo inženýrce Martině Juráňové, která se podílela hlavně na této části, čili na řešení té diferenciální jako rovnice, jak analyticky, tak i numericky. Martina, máš slovo. Tak já teda nevím, jak moc vás tady zatěžovat tím řešením té rovnice, protože si myslím, že většina z vás tomu asi moc nebude rozumět, ale jenom abyste věděli, že v tom není žádná věda ani nějaké skryté věci, tak jenom abyste věděli, že to jsou čistě matematické úpravy rovnice, tak se tady můžeme podívat, že použijeme nějakou Eulerovou metodu, kterou najdete v každé učebnici matematiky pro řešení diferenciální rovnice. Potom tam provedeme nějaké matematické úpravy, podělíme to dv ku dx a prostě čistě jenom upravujeme tu rovnici matematicky. No a nakonec dostaneme prostě nějaké řešení. Potřebujeme ještě zjistit, když teda zkoumáme, jak se ta hmota sesouvala na sebe, tak potřebujeme vědět, s jakou rychlostí vlastně těch prvních 14 pater, když se rozběhl ten pád, spadlo na tu zbývající část a rozběhl se ten samotný pád. Takže tuto rychlost můžeme zjistit a zjistíme to úplně ze stejné vlastně diferenciální rovnice, akorát, že budeme prostě řešit ten vršek a získáme nějakou rychlost, ze kterou prostě těch 14 pater narazilo na ten zbytek, iniciovalo ten pád a vlastně ten pád se potom dále rozvíjel. Asi zajímavější pro vás potom budou ty simulace, kde uvidíte to srovnání a potom třeba výsledky tady s tou teorií. Takže to je jenom tak v rychlosti nějaké řešení té rovnice. Děkuji Martině. Na to zkrátila to hodně, protože pořadatelé nás strašně jako tlačí uhánění, aby jsme dodrželi čas. Teďka budeme diskutovat o jednotlivých parametrech, protože ta diferenciální rovnice, ta je správná. My jsme to prezentovali na 3 mezinárodních vědeckých konferencích. Nikdo
nám zatím nezpochybnil naši teorii. A pokud někdo bude chtít z pléna, jsem připraven jako diskutovat. Čili jediné, na čem to závisí, je několik parametrů. U některých ta možná chyba je malá. A musím říct, že jsme brali spíše konzervativní hodnoty. To znamená takové, které jako způsobují víc teda toho pádu. No, takže jsme se drželi při zemi. Takže jako faktor beta. My jsme... tak můžeme o tom diskutovat, jak se má to zná. Ale teďka dívejte se. My jsme brali, že beta, čili to je ta část hmoty, která zůstává z té hmoty na té budově, že je 85%. To se beta 0,85. A teďka se podívejme, jestli ten náš odhad na základě jako videa může být jako reálný. Já si myslím, že nadhodnocený, no to teďka nejde. Tak v pondělí nám to jela tady. Už to jede? Už to jede. Tak dobré. Takže to tady nejde. Tak se dívejte, kolik té hmoty odpadá. Dívejte se, kolik hmoty odpadá do strany. Obrovské bloky. Takže když my jsme předpokládali, že odpadá jenom 15% té hmoty, tak si myslím, že skutečnost bude spíš víc. Ale to je věc názoru. To je několikrát za sebou, tady vidíte, co se děje na té frontě, jakási prostě vlna, je to prostě v různých prostě spektrech je to tam promítáno. Takže na mě to nepůsobí dojmem prostě gravitačního hroucení. Takže to myslím zkoušel. Tak. Takže diskuze o faktorech S a K. S, to už jsem říkal, kdyby tam bylo současně seismicita i hurikán a plné zatížení, tak bychom to mohli nazvat stupeň bezpečnosti. Když se ještě jako budovy navrhovaly podle stupně bezpečnosti, tak... Mám pokud možno zkrátit. Když se ještě navrhovaly budovy podle stupně bezpečnosti, tak se bral stupeň bezpečnosti na stabilitu 3. Takže my jsme jako uvažovali, jo a teďka se počítá podle mezních stavů, ale to je řada jakýchsi součinitelů, ale ten výsledek je zhruba stejný. Takže jsme uvažovali, že v tomto rozmezí 3 až 3,5 by mohl být jako realistický. Teďka ta střední hodnota, toto je ten pracovní diagram, to jsme skutečně numericky stlačovali sloup a zjistili jsme pracovní diagram toho sloupu, tak tam jsme odhadli ten součinitel kappa, čili střední hodnotu, poměr střední hodnoty k té mezní hodnotě jsme brali 0,25. A do počítačové simulace jsme ho nahradili takovouto křivkou. Toto je, jak jsme ten sloup jako trápili, došlo k tomu boulení, ke ztrátě stability a tak dále. Viskozní útlum, tak toto tady využiju času, přeskočím, o tom skutečně málo víme a to nám málo kdo. Proto jsme radši se drželi taky při zemi a brali jsme ho v tomto rozmezí 0,147 až 3,18, přičemž to 0,147 je velice málo, to je zanedbatelný útlum, ale prostě zkoumali jsme prostě celý široký interval těchto viskozních útlumů. Teďka k té počítačové simulaci, tak dělali jsme to 2 nezávislými programy.
Jedna programem RFM, to jsme dělali my s Martinou, to je program, který je etablovaný v EU a tvoří tam asi 25% prostě trhu EU v oblasti prostě výpočtu konstrukcí. A potom program FIDIC našeho tam zaměstnance doktora Petra Frantíka z katedry mechaniky. Takže aby to bylo konfrontováno jako s jiným programem. Že? No a toto je, dívejte se, toto jsem použil prostě hodnoty takové, abych tu budovu přinutil spadnout celou. Čili bral jsem ten součinitel SN2, což je naprosto jako nemyslitelné, bral jsem naprosto zanedbatelný viskozní útlum. No a potom ta budova jako spadla prakticky celá a ten pád trval zhruba 16 sekund. No, čili i takhle padal teda o hodně pomalej, než byla ta skutečnost. Tak, už to padá. A to padá takhle pěkně rovně dolů? No, to padá tak pěkně jako rovně dolů, protože jsme k tomuto pádu, který jsme pozorovali na všech třech budovách, tak jsme to k tomuto pádu prostě přiměli, k tomu symetrickému pádu. Ten pád, správně se ptáte, protože takový pád je velmi málo pravděpodobný a dokonce u jedné té budovy jsme viděli, že nejdřív se se to začalo naklánět. Podle zákona zachování točivosti by to naklánění mělo pokračovat, ale potom se to z nějakých záhadných důvodů prostě srovnalo a padalo to takhle jako dolů. Takže toto nám spadlo teda celé, ale pro naprosto nepravděpodobné. Toto je tím programem toho kolegy. Ještě jednou. Tak, spadlo to taky trochu míň, o nějakých 20 metrů méně než teda tím naším programem. Ten program jako RFM, abych udělal prostě reklamu naší firmě FM Consulting, je používán na celém světě, ale ten řešič solver dělá naše firma FM Consulting, kterou mám čest řídit. Takže toto je program. Tak a teďka ty hodnoty, které se nám zdají pravděpodobné, ale přesto se držíme při Zemi. To S bereme teda jenom 3, alfa taky není, čili ten součinitel viskozního útlumu. To beta zůstává těch 0,85, taky velice střízlivé. Takže v tom případě to dopadne takto. Ten pád se zpomaluje a zastaví se. A spadne jenom asi 80 metrů. No a podobně to dopadlo i u programu FIDIC. Tam spadlo ještě teda méně než nám, ale prostě přibližně stejně. V čem byly rozdíly mezi oběma programy, to můžu říct těm našim studentům a studentkám, kteří tomu rozumí, že u programu FIDIC bylo použito Green-Lagrangeova tenzor deformace a u programu RFM bylo použito logaritmické míry deformace. To byl hlavní rozdíl a potom taky drobné rozdíly v zadání toho pracovního diagramu. No a tady máme srovnání v
v tabulce výsledky řešení diferenciální rovnice programu RFM a programu MUFIDIC. Čili vidíme, tady máme ty stupně bezpečnosti jako nesmyslné dva, takže tam tady máme X, tady nám to spadlo jako celé, u RFMu i u toho FIDICu, ale v časech teda větších, u RFMu 16 sekund, u FIDICu 19 sekund. Pro ty pravděpodobnější jako hodnoty, a celkem to souhlasí i s tou diferenciální rovnicí. Pro ty pravděpodobnější jsme dostali ty hodnoty pádu tady, toto je voda 80 metrů, 70 metrů. U diferenciální rovnice nám to spadlo i pro tuto hodnotu celé. Proč? Ale za jakou dobu? Kde je ten článek? Toto, že? Ale za 330 sekund. Ale proč to spadlo celé? Totiž ta diferenciální jako rovnice, tato bere všechno spojité. U počítačové jako simulace, tam jsou skutečně ty sloupy, patra, a vždycky každý ta hmota musí narazit na to patro a překonat tu mezní sílu toho sloupu. Jak jste viděli, ten pracovník jako dělá. Nejdřív ten odpor je veliký. To je mezní síla, která je dimenzovaná na několika násobek té padající hmoty. Až potom ten odpor toho sloupu klesá. To je jako kdyby jste něco tlačili po kolenících, kde to je hladké, kde je ta diferenciální rovnice, anebo po pozorovém prostě poli, kde to musíte vždycky vytlačit na nějaký prostě kopeček a normálně stav. Takže to jsou tyto rozdíly, ale prostě je to zase za cenu velikých časů, 330 jako sekund, tak už musím končit. Jenom se podívám, tady je ještě závěr. No, chtěl jsem, to nic nemůžu přeskočit, no toto jsem si myslel, že pro vás bude zajímavé, protože jsem to zjednodušil pro středoškoláky, ale já nevím, jestli to můžu nebo nemůžu říct, takže asi ne. Opět posun